Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Zásadně odmítám slova guvernéra České národní banky a bývalého premiéra Jiřího Rusnoka, který řekl, cituji, důchod je jen pojistka před bídou. Konec citátu. Je to elitářský výrok, odtržený od každodenní reality. My v SPD trváme na tom, že stát musí lidem zajistit důstojné důchody. Většina současných seniorů a zdravotně postižených občanů má důchod mezi 7 a 11 tisíci korunami a za to se prostě nedá vyžít. Hnutí SPD prosazuje svázání výše minimálního důchodu s výší minimální mzdy, která je dnes 12 200 korun. Zdroje na zvýšení důchodu ve státním rozpočtu jsou, jen musí politici ostatních stran doopravdy chtít změnu a pomoci nám při hlasování pro naše návrhy. Navrhujeme například přestat financovat z veřejných peněz všechny politické neziskovky. Tím bychom ušetřili více než 10 miliard korun, které můžeme převést na starobní a invalidní důchody. A podobných možností, kde může stát ušetřit na zbytečnostech a převést peníze na skutečně potřebné záležitosti, je v rozpočtu mnoho. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.